Co říká ze záda. Takže poroci díváte se, je to na vás, vy musíte poznat, kdo zvítězí. Takže 3, 2, 1, teď! Co pozbuzovat, kdo nebude? Porocce to nějak... Dejte si! Berte, zaberte, makejte! Podívejte se na Lidmana, ten už to má skoro snědený. To je bagr. A bude normálně vysavač. Prostě čítě doma živý. Ale není jenom první místo, dej jenom to druhé, možná i třetí. Já jsem měl soupeř na vykladný odbor. Taková dobrá polevka. Vy máte trojnásobnou porci. To tady nebyl fotčí. To by nebyla regulární soutěž, ale... Tak měsíc tohle. Pěkně! Makej! Soutěž neskončí, dokud Domoží nedostane. cíle. Zabývává. Zalej pilku. Nekousej, pojďte. Kapitán si to užívá, on se rozkousává. Jsi ještě na minutu za vítězem. Repete. Tak, a máme tu své naše vítěze. Děkuji. Byla soutěž regulérní, můžeme předat cenu? Vítěz. Děkuji. Děkuji. Dobře. To moc, já jsem byl na Takže zvítězil Lidman. Děkuju. Druhé místo. S velkým odstupem. Marle. Poslední už opravdu unijní soutěží. Kapitáne. Kapitán R dostal poukázku na roční PM členství.